Jo, takže čau, vítám vás u mé takové nové série z takových, jak bych to nazval, typů triků. A tato série bude o tom, že já pokaždé udělám nějakou prostě věc, kterou se dá buď dobře potrolit, nebo něco takového. Takže vy vždycky s kamarádem mějte nějaký speciální trezor. A když on se z něj bude něco chtít vzít, tak no takhle, vy přijdete k kamarádovi, on bude mít svoji hlavní čestku, vy mu ji vykopete, dáte tam trapper chest. Takže kamarád to otevře, za ním bude 5 jentíček třeba a celý dům bude totálně v háji. Takže nikdy teď uvidíte příklad. Jdu si vykrást, to asi nevšímejte. Sakra. Já to věděl. Takže toto byl příklad, co by se mohlo stát, kdyby jste udělali to, co já. Takže doufám, že se vám toto videjko líbilo, bylo to takový kratší video, ale to mi si vůbec nevadí, hlavně, že vám to asi k ničemu snad pomohlo. Takže asi pro toto videjko se s vámi rozloučím a čus!